Čáve, vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li Let's Play ze hry, ano, Zaklínač, slyšíte mě, Xardese, tak já vás tady všechny vítám a zdravím, jinak, děkuji za komentáře pod mým videem v pondělí, ano, v pondělí, dneska je úterý, haha, trošku jsem zdospolet, to neva, díky za vaše komentáře a jinak určitě se vydám do háje za druidama, když jsem tenhle komentář čet, tak jsem mám upad ze židle smíchy v řadí do háje za druidama, byl velice vtipný, jako pro nezasvěcené by to vypadalo jak nadávka, ale jinak děkuji za ještě dalšímu děkuji z vás posluchačům, kteří jste mi dali takovou práci a vypsali, myslím, opravdu perfektně a hezky, kde se seferety dají najít, ještě jednou dík a pro vás, kteří jste mi psali, že mě nějak neslyšíte, tak jsem to zkusil opravit nebo změnit nastavení, se s ním pohrát a doufám, že mě slyšíte. Tak já běžím do toho háje a zeptat se her druida, jestli má pro mě nějaký ten blesk, jestli to zvládne vyčarovat, ale podle mého názoru mi pošle, víte kam, do toho zeleného háje. Tak jo, už vidím, už se blížím, starý droid mi řekne, bouřku, a nechceš utřít prdel, a kernen, starý droid, dar, čeče. Poslouchej. Vy druidi ovládáte síly přírody, že? Tak, tak. Ne, to ne. S přírodou radši žijeme v souladu. Když to říkáš. Divoká zvířata. A umíte ovládat i bouři. Tak, tak. Ne, vlastně ano, ale ne silou. No, potřeboval bych bouřku z hromy a blesky. Tak, tak. Můžete mi nějakou vyvolat. Ale jak se... Poručíme dešti a vodu. Zaplatím. Vodu. Je to jako dar, který má zabránit dalšímu ničení přírody. Ty kroso. Z něčeho musíme žít. A všude je náramná drahota. Tak to je hustý. Tak tedy 500. Vrať se, až budeš připravený. Tady máš 500 orénů a čeká na tu bouři. 500 orénů. Poručíme dešti a větru. Není to tak snadné. Ale. Nejsem žádný obyčejný mák, který si postaví pár kamenných sloupů a pak mu všecky bouře slouží. Co je to za sloupy? Co je to za sloupy? Cože? Ty tři kamenné sloupy na pohřebišti Gorma může aktivovat každý, kdo se trochu vyzná v magii. Přitahují blesky. Mm-hmm. Takže je můžu použít na probuzení Golemu. Ten Golema. Je naštěstí mimo dosah. Experimenty se silami přírody vždycky přinášejí smůlu. No jo, nech si to kázání. Jestli chceš přivolat bouři, stačí se jich dotknout, ale je to nebezpečné. Stačí trocha neopatrnosti a bude to tvá smrt. O. Dám si pozor. Znám tvé úmysly za... Ano, znáš. Být tebou, tak se připravím. Vypij si nějaké lektvary, budeš je potřebovat. Určitě. Zaklínač bez lektvary je poloviční zaklínač. To víme. Tak co? Musíme Gloma. A to byla bouřka! Poslouchám. Objednal jsem... To nebylo špatné, že? Rozhodně. Poslouchám. Objednal jsem si u vás bouřku. To nebylo špatné, že? Rozhodně. Poslouchám. S Bohem. Tak já jdu k tomu a doufám, že bouřka se vyvolá. Aha, objednal jsem si tu bouřku. Kvalitka jako. Příště budu chtít sníh a zmrzlinu. Jahodovou, prosím. Ne, vanilka je pěkný hnus. Tak nechci někoho razit, komu chutná vanilka, ale mě určitě ne. To radši jahody. Tak, kde máme tělíčko, tak jo. Golem. Tak jo, tak co, načtem si to. Už jsem tam přece všechno dál. Tyč. Za 500. Tu máš na guláš, pane Goleme. A co bude bouřka? A zatraceně. Pan Golem se probudil. Nevypadá vůbec. Šťastně. Ahoj. To být otázka. Trošku vypadá jako end.
Tak dobrá, tak já použiju. Musím porazit golema, dobře. Vlaštovka, dobře, je tu vlaštovka. Dáme inventář, hodíme si ještě. Zkusí zranění, zbavuje možnost skrytí, dáme blizzard. Hej! Blizzard. Čeká, tak ne, tak blizzard. Dobrá, tak jdem na něj! Zoklínoč! Úhyb. Dobře. Kurcina, on se dokáže krejt, tak to zkusíme na těžkej. Ano, silný styl. Ty kráso. Tu máš. Tak zkusím stříbrnej meč. Nemá něco o golemech, to pochybuji asi o golemech. Jeden. Tak ne. Tak stříbrný ho moc nepoškozuje. Tak zkusíme oheň. Doufám, že to bude působit na něj. Oheň. Dobře, 17. Tak znovu. Úplně odletěl. Tu máš. 15. 2. Umíráme. Zkusím teď skupinový styl, ale ten je asi na prd. Aha, tak musím dát silný styl a doufat, že mi... Mám ještě jeden blizzard u sebe, především použiju med. Tak to bude hodně zatraceně. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý úder, 26, to mi... Pylon. To asi neprobudí pylon, že bych dostal blesk, že tam on vydrží strašně moc. Kobro vydrží strašně moc ten golem, je pravda, že to není lidský tvor. Tak ne. Tak jsem se splet. Úplně jak... Krit, dobře. 13. No, tak to bude hodně dlouhý souboj tady, hop. Ale to epický souboj, mi se to fakt líbí, jako. Ale krvácí golem, to je zajímavé. Musím ho zatlačit, ty kráso. Ty kráso! Tady máš! Nažer se! Ještě nechci použít blizzard, ještě zatím ne. Dobře, 16. To není ani v půlce života. Aaaaaa, tu máš! Aaaaaa, Geralda z Rivie neporazíš. To je strašný. Inventář, fakt tady nemám něco. Proti mrchožroutům, způsobuje větší zranění, petarda. Aha, oni imunní. Skvěle, tohle petarda se nepovedla. Tak jsme zkusili. Královna Petra vyvolá úkolní protivníků strach. Umožní odejnevité ruší toxicidu a blizzard. Zvyšuje způsobení zranění, tak to zkusíme. Ano, dostal už ty kráso. Ty kráso, au, krvácím.
tady máš. Dá 10 už. Poslední úder, kombinace 9, dobře, 13, 7. Už ty čísílka rychleji slítaj. A já toxičnost už mám docela tak půlka. Tady máš? Dobře, tu máš. Už má půlku života. Tu máš ještě jednou. Tu máš. Dobře. Dobře. Oheň. Znamení Ir. Pomalu naštěstí se mi doplně životy, ale nestíhá to loštovka. Dobře, už má za půlkou životy. To je fakt úctihodný soupeř. Ty kráso, máme mi popravil. Tady máš, takový šo do té krve. Znovu zatraceně. Bude to jen tak tak. Dobře, tak 70%, 80% tak už životu má potom. A tu máš, sežer si to, tu máš ještě jednou, tu máš. Hledám si opravdu životy, ty jsi hnusák. Dobře, aha, nepřeskočil jsem, to nevadí. Dobře, když tě bouknou, tak jsem... To máš ještě jednou, po druhý, po třetí, tady máš poslední. Tady máš oheň. Znamení Igni mi docela pomáhá proti němu, dobře. Tu máš. Juhu! A je po něm. Je, jak tady vždycky stojí. Jak klečí přede mnou. Literos a vítězství a speciální. Pokořil jsem strážce věže. Geralt z Rivie. Ještě jeden Sephiroth. Skvěle. Obelisk Kehar. Obelisk Kehar. To je... Ne, a to je tady tento obelisk. Haha! Ano, pánové a dámy, získal jsem předposlední obelisk. Suprovej jako souboj. Osmým způsobem bylo to pořád klikání sem tam rytmičnost, ale mi to vyhovovalo, i mně se to fakt líbilo, tento styl boje s bossem. I lektvary, že člověk musel využít, je to super. Vypadni. Sephiroth je tady, další Sephiroth bude někde... Tady, dobře. Ale táhněte si kešem čertům utopenci. Nebo topivci, nebo jak se jmenujete, to je úplně jedno. Ty kráso tich, ale tich je tady jak maku, jako. Jako maku jich je tady. To je bílá, ej. Všichni mi pro nás to jdou. No, tak si nedá nic dělat. Rychlej jste, topivec, Ale moc rychle. Tak rychlej styl. A hotovo. Dobře. Mrtvoly nechám mrtvolám. Jdu dobře. Jo, jdu dobře. Juhu. Počkat. A teď je hustá hláška. Aby se spojili. Starší, staré kouzlo, situace funguje. Dobře, úkoly, obelisky, už se otevřeli, haha, Dergen podezřelý, tajemná věž, musím ještě získat jeden, další Sephiroth. A přístaviště, to je jasná věc,
to znamená, že se musím teleportovat do Kalstínové laboratoře. Kouknu se, kde je zřídlo moci, nebo místo moci, tady zřídlo, to bylo myslím v knížce, nebo teď bych nechtěl vůbec, ale vůbec kecat, nechtěl bych kecat, nebo říkat blbost, plácat, to bych nechtěl. Takové hry a takové knížky slavné. To je válečník skojatel, to mě jak fakt vůbec nezajímají, a místo moci, jo, rovně. Tak poslední, no jo, pan Topivec, pojď si pro pusinku. Jsem porazil golema, tak ty nimi problém nebudeš dělat. Zatraceně, vezmu tě skupinovým stylem a je po tobě. Vypadni, nebo trvuj. Vypadalo, že mi zachránilo znamení Igni. Oheň, jestli jsi nepl... Ano, Igni. A jak jsem říkal v minulém díle, je tohle kouzlo nebo znamení perfektně udělané graficky. Teleportovat se do Kalstínové laboratoře. Tak se teleportujeme, tak jsme se teleportovali. Teď bych si mohl připravit ten mutagen speciální, myslím, že mi dá jeden bronzový ten, nebo stříbrný, nebo já nevím, co mi dá. No jo, nejdřív si taky ten musím přečíst. Jsem zapomněl, že jsem si ho nepřečet, tak to znamená, že jsme nezapsali. Tady, ano. Decid, po vypíš budeš moci zakoupit vylepšení inteligence. Haha, duch golema. Ukaž mi zboží, fešáků. Jo, tvrdý chlast máme. Říkal, že mu to nemůžu prodat na zpátek. To jsem všechno prodal minule, kniha puštík, všechno mám. Jdem si promluvit o salamandře, co ty? Promluv. Určitá fakta. Jaká fakta? Fakta! Ten zraněný ze salamandry se o tobě zmiňoval. Ten člověk? A proč neměl? Vždyť jsem si ho najal. K čemu ti byl? Tak, tak, pomáhal čemu? Pomáhal mi s experimenty. Vůbec jsem nevěděl, že patří k nějaké tajné organizaci. Jasně. Destiloval ti tady pátou esenci a drtil na prášek kámen vůdců. Chránil mě před salamandrou a vyřizoval různé záležitosti. Opravdu. Riskoval kvůli mě život a tvůj sarkazmus na tom nic nezmění. Je mi z očí bezcitný mutante. Já ti věřím. Já ti věřím. Klid. Mám podezření, že po lidech, které jsi najala, jde salamandra. Salamandra. Nemám tušení, kdo po Berengarovi šel, ale já s tím nemám... Berengarovi? A neskoušel si ho vehnat do pasti a předat ho Hazaru Javedovi. Ne, ne. Nebuď hloupý. Kdybych pracoval pro salamandru, nedopustil bych, aby mě něco spojovalo s Berengarem. Ty tvoje idiotské... To je pravda, mě, taky. ...urážejí mou inteligenci, vypadni. Já ti věřím, to je pravda. Já ti věřím. Ještě nevím dost, abych se mohl rozhodnout. Nevíme. Změňme téma. Dobře, nesmíme ztrácet čas. Čas. Až toho zločince najdeš, tež. Rád ti pomůžu. Teď ale zpátky do práce. I když Rubedo by mohlo být ještě lepší. Rubedo? Byla urážka zaklínat. No jo. A neříkej mi příště mutante, Kalstína, jak ti nakupu tvojí hubenou akademickou hřeť. Tak jdeme dál. Klášterní čtvrť, kam skočíme, za kým skočíme. No jo, půjdem k trpaslíkům se vyspat tady k sousedovi. Vivaldimu, to má ale hustý jméno, Vivaldi, to jsem si vždycky pamatoval. Tam si zamedituju a využiju možnost uvařit si speciální lektvar z golemovo srdce a Vivaldi je tady. Nebo Vivaldi dům, spíš bych to nazval Vivaldio chatrč, chudák, bohatý, trpaslík a byl bohatý. Juhu, zau tam Vivaldi tady pořád zametá. A teď otázka, zametá buď koštěte nebo svýma fousama. A co? Bohem. Všichni se dočista zbláznili. Fakt, nekecej. Dáme tady alchymii, bílý racek, tady. Duch golema. Nemáš dostatek, počkej, dáme bílý racek. A duch golema už můžem. A dáme do úsvitu, počkej, tak takhle 19 hodin. Po tomto boji s golemem si určitě rád odpočíne Geralt. Skvělý. Op, stávej. Dám to cvičit. Pojď sem. A duch golema, blok, blok, blok. Dobře. Tak co jsme dostali?
to speciální inteligenci, ej. Tak co jsme dostali navíc zatraceně? Tak, Argy, ne? Inteligence? Tak co je? Výdrž? Tady? Energie, regenerace, bronzový talent, to je hezké, regenerace, obratnost, síla. Tak co jsme dostali nového? No, to je jedno. Tady, bestiář. Dal stínové poznámky. Rejstřík, tady máme bestiář. Go. Ghal, graviár, ne. Topivec dáme počkat. Recepty, duch, golem, žádná okamžití, nálek, protože jim srdce vyjelma, navíc jim to přeje jednu dávku litru, dnes by to bude zakresané jako velmi dobré kvality, musí skupovat vyšší inteligenci vylepšení, zase znamení, nicméně účinku voze při východu měsíce, tak to jo, to je pěkný, tak znamení, že jsou budou účinnější, ale musí být měsíc na obloze, tak to je na prd na půl, ale to nevadí. Tak jo, tak jediný, zkusíme tady zajít za naším přítelem detektivem. A co to je? Hej. Detektiv. Dům detektiva Raymonda. A kam se schoval, to je mi náhodou. Tak si jdem přečíst tady deník. Dáme úkoly. Podezřelý Bernardin, tento příklad Tevru, Kalstein, potřebují Livordy, musí nějaké informace, Vincent, potřebují důkazy. Důkazy, Vincent, protože sama sebe může být, to zase musím zkrátit, to je další postava. Tak postava, Žave dokonce do Azaru, haha. Bernardin, Carmen, děvečka, Driada, ha, koukneme se na kartičku. Kalstein, alchemista, a svého času podnikat i Bene Gere. Talar, jistá rozpočet, ale Paska, nějaký Herby, Živin, Skvětel, Britov Gnou, řád, plnoucí, kterou je Šemko. Šemko, starý feťák, skvělé. No, ale co dál? Co budem dělat ti? Zničený regál. Musíme nějak získat informace a konfortovat je všechny, ale získat informace tady to je horší než najít panu v tomto městě, nebo v této části čtvrti. Čau Zoltáne. Koukneme se sem do špitálu, jestli by nějaká není novinka náhodou. Špitál svatého Lebedy. Oltář nalité. Šání. Něco. Nemůže to Stav se Tak jo, naviděnou. Naviděn. Trochu mě znepokojuje ta vyrážka, ale to beznadějné. Nemocný. Oltář Melité, tady jsem už dával a na oběť a dostal jsem Sefirot. Jinak, ten který z vás jste psal, ty... Když se najdou ty, víte to, ty kamínky, taken ty si nemůžu vzpomenout, ani za živého boha, útorových fousů. Co se dává do těch obelisků, tak mi to úplně vypadlo. Tak umělitelé jsou dvakrát. Talárova domů, ta počkat. Tak já si jdu s tebou promluvit, ty si nevíš nějaké info. Talárův dům. Ježkovi oči. Hej, Talár, ty schrápeš uprostřed dne, no ty, a to z toho má chlastačka, viď? No tak. Tak co, kurva, uděláme obchod, kurva, nebo ne? Kolik za 300, abych něco prodal, ale nemám co, tání kašem čer. Tak jo, ale jak získat informace, klášterní čtvrč. Asi skočím za Berenkarnem. No jo, já bych potřeboval zabít salamandru, abych dostal vlastně ty označky salamandry. Krucinál. No jo, to budu muset čekat někdy na půlnoc. Ale neblbni. Drbná jsem měl? Co bys... Mám problém. Klidně se myslím. Máš krásný úsměv. To je milé, ale zmiňoval ses o nějakém problému. No hele. Mám problém, to je tupá ta ženská. Co
Teď bych nechtěl urazit nějakou, jestli má nějakou divačku, ale byla hodně tupá. Počka, tady. Máme už, je nemusíme zabíjet, už máme klíč. Berengar. Beranina. Pardon, Berengar. Musí, tak si. Když se ptám na salamandru, aha. Jasně. A já jsem kněžka Melité. Buď seš tak statečnej, nebo tak blbej. Možná obojí. Ani jedno, Beranino. Neměl se s mých chlapů vyptávat, když se to znervózňovalo. A teď zmizni. Dvě lidi mě napadli v Lazare. Cože? Dvě. Nemám. Tak nic, taky informace nějak neseženu. Ale už jak se vypadá, už se blíží půl hoďka, že už za chvilku se s vámi rozloučím. A budu se muset kouknout na zoubek pátraní informací. To vůbec nevím, jak to udělám. Tak se na to koukneme, to je aspoň hezké. Dáme. Úkoly, hra, hledání, podezřelí. Otevří kalství, Leivordin. No jo, musím sehnat tady, zkusit uhni. Půjdem do toho. Ohniště zkusím to, tady ještě, než se s vámi rozloučím, počkat. Do příprdele, no jo, ty jsi ale inteligentní, viď, tak do půlnoci. Počkat takhle, tak to zkusím takhle a zkusím, jestli náhodou nevylezou salamandra nějaká, abych jí mohl useknout hlavičku. A jsem slabá, ale prší, ne, neprší. Tady už nikdo není, vyhazovat, strážce z pochodní. Vezmem si také meč, abych běžel rychleji. Jo. Uhnout. Se mi podříz. Ale něco mi říká, že asi nepřijdou salamandra, hoši se salamandry. Cucut, reklama, ale abych je fakt potřeboval. Počkat, kam mi to vede. Tu detektiva Rimonda. Vrah, ano! Dobře. Ještě jednou a ještě budu, a už mám, ano, odznáček salamandry. Ostatky a fistek, nevím, co bude fistek, ale mám. Super, tak už vím, kolik začínají v jednu hodinu vlejzat, dobře. Tak, do Vivaldiho domu. Tak zkusím tady ještě znovu, tak odpočívat do... Pod sem potřebuji tady se zdřímnout, než přijde další vrak ze salamandry. Tak to je lepší hned. 24 hodin. Tak oni jsou po půlnoci vychází, ty hajzlové, no to jsem netušil. Hazard Javed, to je takový hustý jméno, Hazard, trošku arabský, ale což to nevadí. Klášterní čtvrť, tak doufám, že vyleze nějaký vrahoun. Tady jsem. Pest, prosi. Code existence. Tak nic, muž, městská stráž, městská hlídka, dveře. Věční štít. Tak ještě si nevylez, tak... Nevylez mi. Ano, vrah! Pojď, ptačkovi, no pojď. Hej, kam jdeš? Tady jsem. Prosím tě. Popravím tě jak nic. Tu máš do nohou a... Pryč s hlavičkou. A je konečná. Už si dodýchal, pane, ostatky. A on neměl odznak. On neměl odznak! Co si děláš ze mě? Ale tady máme Fleder, poloupír hodně blbej. Takový hodně jaký podruh. Bude existovat pak upíři, kteří vypadají jako lidi. Zkusím rychlej. Ne, silný styl, ano. Vlka, ano. Tu máš a je po tobě. Ani to nebylo. 315 zkušeností, to je docela dobře, docela hodně za ně, za jednoho tohohle. Fleder. Tak já zkusím ještě jednou u toho trpaslíka tady u Vivaldiho
si chrupnout a pak se s vámi budu určitě muset rozloučit a příštím Let's Play se znovu podíváme do Raymondova domu a tam myslím, už jsem si vzpomněl, že tam je po půlnoci. A já pořád za ním chodím vlastně. Ha, jak blbec. No, nejsem blbec. 24 hodin. Dáme, hodíme meditaci. Tak doufám, že ten vrah už bude už mít tu označek salamandry. Tak jinak nemá cenu ho zabíjet, vidíte? Když neposlouží svému účelu. Jeho vychladlé tělo. No. Ej. Pane, pojďte si hrát. Ano, vrah. Fleder na svém místě. Pojď. Tady, pane vrahu, tady jsem. Tady. Ale. Fleder přišel na návštěvu. Ale salamandra už má upíry na své straně. Ne, to je vtip, blbej. Hej. Zaklínáč. To se asi moc rychlý. Tak se tě kouknem na zoubek. Omráčení, tu máš. Poprava. Rychlá hra to. Ano, a mám odznáček. Musím kázlit pro svou odměnu, skvěle. Ah, klika, že jsem to spal až do půlnoci spal, nebo spal, meditoval. Tohle náhodička, ha. Tak kouknu se sem ještě do... Dům detektiva Raymonda, hra se ukládá. Doufám, že už tady bude nahoře. Ne, ještě není, tak nic. Tak já to uložím a rozloučím se s vámi. Jestli se vám to moje video líbilo nebo komentovaný let's play, byl bych rád, napište mi, dejte mi palec nahoru a no a řekněte svým kamarádům známým o mém kanále, jestli chcete, tak to je všechno a... Tak se s vámi rozloučí tady Xerdes. Ahoj!